Já bych rád vyzval Karla Schwarzenberga jako předsedu TOP 09, aby vysvětlil veřejnosti, jak je možné, že pan Drábek je neustále místopředsedou této politické strany. A podílí se tedy na jejich rozhodovacích procesech a předpokládám, že jako místopředseda strany se pan Drábek nepochybně také podílel například na sestavování kandidátních listin této politické strany. A rád bych požádal veřejně pana Schwarzenberga o vysvětlení toho, jak je možné, že TOP 09 za tyto prohřešky pana Drábka ještě ze strany nevyloučila. Jak je možné, že pan Drábek je neustále politicky aktivní na tak vrcholové úrovni, jako je nejužší vedení jedné z hlavních pravicových stran TOP 09. Myslím si, že bez toho, aniž by pan Schwarzenberg tyto věci vysvětlil, není možné, aby TOP 09 kandidovala ve volbách do poslanecké sněmovny a tvářila se, že je schopna voličům předložit nějakou alternativu nebo nějaký program. Pan Drábek je člověk, který by měl jednoznačně z politiky odejít a nepochybně by jeho nástupce měl velmi důkladně provést kontrolu všech kroků, které ministr Drábek na ministerstvu práce v tom uplynulém období realizoval.